Takže trenéři, utíkáme za mnou, pojďte, utíkáme. Utíkáme, utíkáme. Zůstaň. Utíkáme, výborně, jedna trenérka, tady je trenér, ještě jedna malá trenérka. Honem, pojď, utíkej, utíkej. Utíkej, utíkej. Tak pojď, ty nám moc neutíkáš. Tak tady ti, co to umí, tak utíkej naspátek za mámou, jo? Utíkejte naspátek, honem. Utíkáme, utíkáme. A vy jdete odměnit pejsky všichni, jo? Tak. Tak.